že předseda klubu a největší hráčů. Děkujeme Markovi a přeju poprvé, kdy startuje v dresu Spartaku Koceň, hodně sportovních úspěchů. Děkujeme. Thank you.
Tak samozřejmě byl jsem trochu zklamaný z první části sezóny, protože pořád jsem věřil a ten dnešek, myslím dnešní den, ale ten dnešek, ta druhá část ukazuje, že my máme manšaft na to, aby tu soutěž vyhrál, což je můj cíl, moje přání. Na první část, kdy jsme byli čtvrtý, byla poznamenaná lockdownem, rozbíhali jsme se trošku pomalej, teď ta druhá část, tam jsme zcela dominantní a věřím tomu, že takhle budeme pokračovat v playoff. Já si hlavně přeju, aby hráči byli zdraví. A teďka tím myslím zdraví, nezranění a samozřejmě, aby se nám vyhýbal lockdown, protože to se dneska nevyhnulo vlastně žádnému manšaftu. Tak prostě bych chtěl hlavně, aby se celá ta soutěž rozhodla odehrála na ledě, ne v zákulisí. No tak já samozřejmě sleduju hokejová utkání, když nemůžu přijít osobně, tak sleduju aspoň online, dokonce znám i tréninkový harmonogram, no a jsem ráda, že Kohouti jsou úspěšní tak, jak jsou úspěšní, že se jim daří a že je ani neohrozil, ani nějak neovlivnil ten covid a karanténa. Takže i nadále budu Kohoutům držet pěsti a fandit, aby i další utkání byli oni těmi vítězi a dotáhli to do vítězného konce. To už dělají 2 minuty, víte, jenom.